to vopalý, vopalá finálová za kategórie 17 plus 1, touto šluptopinka, ale Honza Šup skočil Ruska Kovák a hnedka tam uletel Dominiku Topinkovi, takže Honza Šup na jednice, Dominik Topinka na dvojce a tam je brzda, Honza Kučera skáče a Paty mu nevadí, dohodí. Čele 9-1-3, Honza Šup na jednice, na dvojce, Dominik Topinka na trojce, Matěj Chalupný na čtyřce, Honza Kučera už to není bavlo, podívejte se na to, 1-2-3, hodně.